Byli poutníci, děti, rodičové, učitelé, kněží. Člověk přichází na pouť, aby posvětil jak sebe, odevzdal ty úmysly a setkal se s Bohem, a kde je církev, tak nemůže chybět Panna Marie. Svěřil i taky do ochrany Matky Boží. Ta pouť má krásný rozměr. Vidět, něco zakusit a zároveň jít dál svým životem. O tom svědčit a v té víře a v dobrém životě zůstat. Tak je fajn, že nás to je dneska tolik a že toto chceme proužít. Staří předkové říkali to úsloví bez Božího požehnání marné lidské namáhání. Jsme na počátku školního roku a chceme si vyprosit požehnání do toho času, jak ve škole, tak do krásy rodin a taky do poznávání dobrého života a do života žitý s Bohem. V srdci církev vždycky je a září Panna Maria. Někdy bychom chtěli nějak to dělit, jenom Ježíš a církev ne, nebo církev bez Marie, taky nejde. Všecko patří dohromady. Jak muž a žena, tak kde je církev, tam je Marie a opačně. Nejde Ježíše bez církvy a církev bez Ježíše a Marie. Maria je vzorem mladé církve. I církev samotná v sobě nese to mateřské, ne to macežské, ale to, že chce jako matka se starat, důvěřovat, uvádět a zároveň dávat život. Proto církev chrání tajemství víry a proto církev usiluje, aby každý člověk na tomto světě byl šťastný a nebyl sám a byl obejmutý láskou Boha ve společenství církve. Maria je svěžestí a učenlivostí. A tak Maria nás vede ke Kristu. Známe tu větu, udělejte všechno, co vám řekne. A nebát se zůstávat ve škole Marijině a samozřejmě učit se od svého mistra. Krátký exkurs do jeho života. Víme, že jako mladá dívka věku 14 až 16 ochotna svou duší řekla tu odpovědí andělovi, jsem služebnice Páně. A tato síla, tato rozhodnost je pro nás stále imponující. Není to, že to bylo něco. I my denně jsme v tomto postoji Marijině, říkáme, ano, tady jsem, chci sloužit, Bože, ať se mi stane, jak ty chceš. Je stále platná pro každého z nás. Papež František v tom posledním bestselleru Christus Vivit říká, to nebylo žádné pasivní nebo rezignované povolání. To bylo něco jiného než ano ve smyslu, no tak dobře, já to zkusím, anděli, uvidím, co se stane. Ne. Marie svý bytostí, svojí ženskostí, svojí celistvostí člověka říká ano, ať se mi stane tvá vůle. A každý si to převedme do svého života. Protože občas tak slyšíme, no tak Kamile, co nám řekneš? No tak si tě poslechneme. No uvidíme. Nevím, jestli byl takový postoj Panny Marie vůči andělovi. Máme někdy tendenci vůči učitelům nebo vůči rodičům. No jo, mám, zase kecáš. Tak to na božku by dneska opruz, katechetka zase se nevyspala. Ne. U Marie to bylo něco, co bylo bytostí celého jejího života. Papež říká, Maria neznala větu, uvidíme a potom se rozhodnu. V jejím případě to bylo riziko, obava, rozhodnost a zaznělo tam to velké ano. V té důvěře, v tom odhodlání, v tom odevzdání a zároveň i v té slabosti. To velké ano, já chci spolupracovat Bože v díle spásy. Já vsazuju svůj život, svoji kartu do tvého zaslíbení, které ty mě nabízíš. A můžeme si z tohoto místa položit otázku, každý z nás, jsme si vědomi, že každý z nás jsme ve křtu se stali Božími dětmi a jsme nositeli Božího zaslíbení. My pokračujeme v tom, co tehdy Bůh skrz Marii vykonal v Nazaretě a ve svém srdci rozvíjíme, chceme rozvíjet ten Boží život. Protože každý z nás jsme takovým apoštolem jako Marie, jako učedník a skrz Ježíše jsme vyslaní. Potíže budova byly. Panna Maria taky neměla žádné pojištění, žádnou záruku a přesto řekla ano.
My bychom si někdy dneska ten život chtěli úplně pojistit, ty pojistky nějak máme, je dobře, že když něco vyhoří, má to kdo zaplatit, ale ty věci boží opravdu ne. Nebojme se toho. Jeden příběh v trapistickém kláštere v Rauchenau byl opát, který měl určité těžkosti a přicházel vždycky tak večer spočinout svému bratru, který byl řezbář. A tak v tichu ti trapisti, jak jsou, tak tam fidlal ty sochy a měl tam i různé postavičky. A on tak spočinul na jeho práci, u toho se modlil, viděl, jak mu to prostě šlo. A jednou tak přišel a všiml si, že tam na skříni je socha. Ta socha má otevřené dlaně a ptá se svého bratra a říká spolubratra, co to děláš, co to je? A on říkal, je to socha Panny Marie, ale mám ji dokončen. A jednou přišel, kdy nesl nějakou těžkost v životě kláštera a nevěděl, co s ní. A svěřil v té rozmluvě to bratrovi a bratr říká, víte co, tady máte sochu Panny Marie a vkládejte do její rukou to, co vás trápí. A ten opat mu to cvakl, prozřel. Tu sochu si dal do kanceláře a veškerou věc, co prožíval v radosti, v těžkosti, svěřoval do ruky Panny Marie. A bratr byl rád, protože nevěděl, jak tu sochu dokončit. Nevěděl se tam rad Ježíška nebo zeměkouli a naplnilo se v té chvíli dané poslání. A tak Panna Maria, dívka z Nazareta, bdí nad svými dětmi. Je dobré toto zasvěcení, je dobré toto požehnání skrz Ježíše a svěřit se do ochrany Panny Marie. Každý táta, každá máma ví, jak to s dětmi je. Můžu ještě podělit jednu svoji zkušenost. Když jsem se rozhodl, že chci být knězem, bylo to na pohřbu mého pana faráře, který odchází na věčnost a mě už to štvalo, pán Bůh dotravoval, tak jsem říkal na tom pohřbu, pane Bože, jestli chceš, tak ano, a pane Mario, ty se starý. A přišel pokoj, Bohu díky. Ale druhý nepokoj, jak to říct rodičům. Tak jsem přišel domů, tichá atmosféra, napětí, maminka, jak to poznají, maminky, se něco děje se synem. A já jsem byl rád, že jsem mohl mlčet. A maminka položila otázku, co se děje. A já odpověděl, chci být knězem. A bylo dobré ticho. Ale potom to pokračovalo krásně, tatínek podpořil a maminka to přijala. A tak chci říct, že matka, každá maminka, každý táta ví, co se s dětmi děje. A u Panny Marie máme obrovskou otevřenou náruč. A ona je ta, která nás životem opatruje, vede a chrání. Tak si na této pouti, v této mši svaté, kterou obětují za vás a všechny, za vaše úmysly, vyprosme světlo naděje. Hleďme do srdce matky, která má ráda své děti. A v tichu přetváří Bůh skrz Marii život každého z nás. A to je tehdy, když jsme někdy trošku takový úspěchem, když žijeme v prostředí hluku nebo s matkou. A tak zvláště v těchto chvílích se rádi utíkejme k ní. Upřeme pohled na ní, upřeme pohled našeho srdce, do jeho mateřského srdce, které je otevřené každému z nás. A tak Maria znovu osvěcuje a uživuje náš život a stáváme se mladými a naše srdce je mladé a církev tak mládne a nikdy nestárne. Amen.